Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Svobodného rádia Studia Beta je pan docent Martin Konvička. Pane docente, já vás tady u nás opět po čase vítám a přeji dobrý večer. Dobrý večer a posluchačům vše nejlepší v novém roce. Od nás, od Svobodného rádia, totéž vám přeji, ať se vám vaše práce daří, ať máte samé skvělé studenty a ať se vám daří najít nějakého nového brouka, který ho ještě neznáme, a hlavně pevné nervy, protože asi budeme v tomhle roce potřebovat. Co říkáte? No to tedy budeme. Takže srovnáme si takový srovnání si uděláme toho loňského roku. Jak byste zhodnotil z vašeho pohledu, protože jste neustále na sociálních sítích, sledujete dění, jak byste zhodnotil ten rok 2019? No, pane redaktore a milí přátelé, já jsem před pár dny vlastně jsme ten rok hodnotili tak trošičku formálně s kolegou Hamplem, dělali jsme o tom takové video a tam jsme si jeli tak nějak chronologicky ty hlavní události a nějak prostě jsme se snažili být chytří, že jo, ale když jsme ti akademici oba dva, ale když se mě takhle ptáte rázně, jako naplno, jo, jak bych ho zhodnotil, tak to byl rok velikých, řekl bych, zmatků, takových nevyjasněností a rostoucí nervozity v naší společnosti a vůbec v evropské společnosti. A když se podívám opravdu na svůj pohled, tak pro mě tam byla taková zajímavá záležitost, že někdy začátkem léta, řekněme, jsem si začal všímat poměrně rostoucí, stupňující se a až téměř divočící hysterie okolo změny klimatu. Nikoli v kruzích odborných, ale v kruzích, řekněme, mediálních a politických. Najednou prostě o změně klimatu mluvili lidi, kteří 20 let nebo 10 let se ani neotřeli hubou o nějaké životní prostředí, ekologii, přírodu a podobně. A já jsem současně s pozorováním tady toho nárůstu, toho zájmu, řekněme, tak jsem trávil opravdu hodně času v terénu, v přírodě, tady české a jihoevropské. Řekl bych, že více než je zvykem u mě, nebo než bylo posledních pár letech zvykem, protože jsem trošku doháněl nějaké pracovní věci a trošku spojoval taky příjemné s užitečným. Navštívil jsem několik vysokých pohoří a chráněných oblastí, bylo to prostě obecně fajn. A samozřejmě jsem viděl lecjaké pozoruhodné změny nebo divné procesy v přírodě naší, o kterých všichni víme, které sledujeme, ale já to prostě teď měl opravdu dnes a denně, tak říkajíc, naplno. A pod vlivem těchto věcí jsem si říkal, no jo, ale to přece tak nemůžeme nechat. Tohle to není správné, co se děje s tou mediální hysterií. A teď nikoli z hlediska nějaké politiky, ale z hlediska toho, co by to mohlo vlastně natropit v přírodě, v ochraně přírody. Víte, jak to je, když je posádka hysterická, tak se loď nejsná potopí, jo? Protože prostě začnou se dělat normální chyby, že jo? A normální chyby s fatálními důsledky. A tak jsem věnoval poměrně značnou část, řekněme, srpna, září, snaze tak nějak znovu se vyznat v některých otázkách zemědělské politiky, lesnické politiky, evropské jaksi dotační politiky a podobně. Jsou to věci, které z titulu své profese bych měl znát, jako když bičem mrská, jo? Ale přece jenom pár let se tomu nevěnujete, ono se něco změní, něco posune, něco je jinak. Jo? Takže jsem si dal takové důkladné opakování učiva. Výsledkem toho teda bylo několik, myslím, velmi podařených i méně podařených textů, tak různě od sociálních sítích až po odbornější časopisy a v celé té škále, jakoby, kde člověk dneska může své názory publikovat. A taky jsem hodně komunikoval, víc než v jiných letech, hodně jsem komunikoval s kolegy z oboru, prostě nebo ze vzdálenějších oborů, tím myslím sezology, botaniky, ochránci přírody a klimatologie a podobně. A ptal jsem se jich, co na to říkají, že jo, samozřejmě. A teď pozor, teď mluvím o kolezích, tak říkajíc od docenta nahoru, jo, opravdu jako s akademickými, kteří akademicky něco znamenají. A víceméně jsem slyšel jednu jedinou odpověď. A ta odpověď byla, že jsou zaražení z toho, jaké obrátky to nabralo, jak intenzivní ta hysterie je, co se to vlastně děje.
a že se v tom sami nemohou vyznat. Takže ta moje situace, jo, že jsem na to koukal a říkal jsem si, safra, co to je, co se to stalo, nikoliv s přírodou, ale s tím vnímáním těch dějů, tak a trošku jsem si říkal, tak pár let jsem se věnoval tady machometánům a takovým věcem, třeba mi něco uniklo, třeba nejsem zorientován, musím se do toho zakousnout a nebyl to jenom můj pocit a nebylo to těmi machometány. Opravdu prostě děkani fakult, ředitele výzkumných ústavů u nás i v zahraničí víceméně mi říkali totéž. Ono se děje něco, co jsme nečekali, co nás tady zanechalo s holýma rukama a měli bychom se tady nad těma věcma nějak zabývat tím nebo nějak se k tomu postavit nebo tak. Ještě se to nestalo, ale ta obecná nálada a ten obecný dojem je hrozně důležitý. Máme tady prostě mediální hochštaplery, kteří se zaklínají názorem vědců. A máme tady ty vědce, kterých se nikdo neptal, jestli mi rozumíte. No, jo? Až na zase pár hochštaplerů. A kteří jsou sami jaksi zděšení, abych tak řekl, procesem, který sami vyvolali. Jo? Včetně mě, my jsme všichni psali o globálním oteplení a varovali před ním a pozorovali, jak se mění rozšíření živočichů a doba kvetení rostlin a zapisovali o tom různé bajtrágy. Ale najednou to prostě sebralo výchr, který jsme nikdo netušili. A protože jsme to opravdu nikdo netušili, tak to můžeme brát za nepřímý důkaz, že tady někdo vrtí psem. Takže přesně tohle tak. Byla asi nejdůležitější z mého hlediska událost toho uplynulého roku. Já s váma naprosto souhlasím. Já jsem četl vyjádření našeho předního klimatologa a teď se omlouvám, jak jemu, tak posluchačům, že mi vypadlo jméno, já jsem si ho nepoznamenal, který říkal to, co už se tady objevilo i v některých příspěvcích na sociálních sítích, že toto globální oteplování, kterého jsme nyní svědkem, takže není nic neobvyklého v historii zeměkoule, že se tato globální oteplování pravidelně střídají teplejší a studenější období na Zemi. A dokonce jsem četl názor právě tohoto pána, který říkal, že my jsme v současné době na konci teplejšího období a že jsme v podstatě před hranicí takzvané malé doby ledové. A že to tady ta země pozná. Takže se ptám, pane docente, asi máte, já nevím, jestli máte jiný názor na tohle, to, co jsem se já dočetl jako laik? Já se pokusím teď rychle dostat zase k politice paradoxně, ale předpokládám, že to byl pán profesor, mám pocit, Pokorný. Pokorný, ano, děkuji. Petr Pokorný. A když teda, to, co on říkal, já samozřejmě nechci ho opravovat, on se těma věcma zabývá mnohem více do hloubky než já, ale oni jsou dvě záležitosti. To, že se neustále měnili a neustále mění a budou měnit jaksi teplejší a studenější periody, to víme, ale pochopitelně nemůžeme tady operovat nějakými staršími třetí horami, když byly tropy na pólech a ani dobou ledovou, která není tak dávno, jo, 12-15 tisíc let dozadu a byla by tady všude tundra, že jo, a pohoří naše pokryta ledovci, to opravdu je z hlediska geologie a v podstatě i historie života okamžik. Ale oni ty výkyvy větší, menší byly i během holocénu, to znamená toho, té doby poledové, té doby, kterou my pokládáme za tu naši, jo, celkem správně, kdy se vyvinula civilizace, ve které žijeme, že jo. Bylo jich několik a ano, jsme spíše v tom vyšším výskoku, jo? Když si představíme, že to tak jako skákalo, tak jsme spíše v tom vyšším a jsou tady ty koncentrace CO2 vyšší, o kterých nikdo pořádně nevíme, co udělají a co znamenají, ale co je prostě podstatné, co s tím a proč nám to vlastně vadí, jo? Já si troufám tvrdit, že když řekněme v raném středověku se začalo oteplovat, tak lidi byli rádi. Jo? Kratší zimy, více prodobytek, museli třeba více hospodařit s vodou, ale to se nějak vymyslelo, lidí bylo málo. A to je strašně důležitý aspekt toho všeho, že ta současná změna přichází v době, kdy je lidí hodně, kdy jsou jaksi ekosystémy planety vymrskány, využívány do krajností, zemědělství super intenzivní,
ty systémy ekonomické, neuvěřitelně citlivé, jo? Zásobování energií, skladování potravin, transport potravin, všechny tyhle věci jsou, ono to vypadá, že to perfektně šlape jako hodinky, že jo? Ono to šlape jako hodinky, ale když třísknete do perfektně seřízených hodinek kladivem, že, tak přestanou šlapat. A to je právě to, čeho se, řekněme, ta ochranářská komunita bojí a proč před globálním oteplením varuje. Ne kvůli nějakému stupni nebo dvou Celsia, prosím vás pěkně. To je, já myslím, že to posluchači ví, ale takhle to adresuju tady Grétě. Kvůli stupni či dvěma Celsia opravdu země nezhoří. Jo? To jsou prostě úplný nesmysly psychopatický. Ale ta obava je, a o tom už jsem mockrát mluvil, mockrát psal, já myslím, že to už tak nějak vešlo ve známost, že v tom raném středověku fajn, no tak bylo trošku jiné klima, no tak se místo tady té odrůdy žita, kterou tady pěstuju, tak se vypůjčila nebo vyměnila odrůda žita o kilometr níže nebo o 20 kilometrů víc na jich se sousedem, jo, nasadila se trošku jiná jabloň a nějakým způsobem to fungovalo. Kde dneska chcete vyměnit trošku nějakou jinou odrůdu žita se sousedem, jo, udělat něco prostě trošku jinak, když máme tu naprosto zglajchšaltovanou krajinu. Jo? A to je ta nebezpečná věc na změně klimatu. A pozor, byla by to nebezpečná věc, i kdyby se ochlazovalo. I kdyby se dělo prostě cokoliv. A ono se vždycky něco dít bude v té prostě přírodě. Ano. A, takže já tady musím dát zapravdu kolegům, kteří říkají, neberme tu změnu klimatu jako nějakou tragédii, ale berme ji jako příležitost. A jako takové samozřejmě varování, které nám příroda dává. Aby jsme se porozhlídli, co vlastně v té krajině jsme napáchali a pokusili se to nějakým způsobem napravit. A to rychle. V tom s alarmisty souhlasím, že je třeba jednat, netřeba na nic čekat, abych tak řekl. A to, co jsme napáchali, a o tom mluvíme pořád, že jo? To je ta monokultura, to je to šílené dotované zemědělství, to je to pravidlo na každou pitomost v činnosti v krajině, ať je to zemědělství, lesnictví, co já vím co. To je ta neuvěřitelně nepružná, ten nepružný korporátní systém, jo? Když vlastně jsme závislí na 4-5 řetězcích hypermarketů, jo? Když nějaký z nich vypadne, tak co se bude dít? Neobjeví se hokynář, který by prodával vajíčka někde. Jo? Zakázali jsme si to, že jo? Zakázali jsme si tu pružnost a tu právě potřebujeme. Nejenom teda v přírodě, kde to obnáší takové ty známé a pořád dokola omílané věci, rozrůznit péči o louky, vysazovat původní dřeviny, zmenšit pole, obnovit mokřady, jo, a tak dál. Nebudu to tady pořád dokola opakovat, protože to všichni víme, ale ta pružnost, flexibilita bude potřebná i v ekonomice, v řízení obcí, v zakládání a zanikání firem, ve všech těchto věcech, protože ano, něco se s klimatem děje, my nevíme přesně co, my nevíme, kdy se to zastaví nebo kam se to vyvine, ale jediné, co víme, je, že to není nic zvláštního. My jsme měli takové nějaké divné štěstí, že posledních 40-50 let se nedělo dohromady nic. Předtím se vždycky něco dělo. Jo? Ale prostě to hospodaření v té krajině bylo flexibilnější, pružnější, nebylo tolik lidí, nebyla ta krajina tak, nebo to, abych tak řekl, zneužívání země koule nebylo tak našponováno k prasknutí. Takže pojďme to prostě uvolnit, tu pružinu. Já vím, že to zní strašně jednoduše, když to říkám, ale současně si uvědomuju, co je všechno kolem toho. Dotační biznesy, jo, všechny tyhle si prostě šílené věci. A současně ale říkám, že to je obrovská příležitost a měli bychom ji chytit za pače si a jednat. A pozor, to, co navrhují naše milované vlády, Evropská unie, panely mezinárodní a podobně, to oni navrhují pravý opak toho, co je třeba dělat. Jo? Taky si myslím. V mnoha a mnoha a mnoha směrech. Jo? Šetřit fosilními palivy, OK, na tom se asi zhodne každý druhý, ale do 7 let je nahradit větrníky, samozřejmě totální nesmysl, z mnoha a mnoha důvodů, o kterých bychom si mohli dlouho povídat, ale v zásadě všimněte si toho, že ty návrhy směřují zase k nějaké monokultuře. Zase říkají, musí se udělat všechno takhle.
Jo? A teď už s jídlem roste chuť, teď už jim to nestačí v Evropské unii, že jo? Teď by ti různí vizionáři to chtěli udělat v země, globálně, na celé země kouli. Jo? Znáte ty návrhy, odstraňme pěstování hovězího, protože prdí metan, že jo? Ano, ano, ano. A teď mohli bychom dlouho rozebírat, že potřebujeme pravý opak, ale opravdu pravý opak. Potřebujeme více zvířat v ekosystémech, a to jak hospodářských, tak divoce žijících. Ale o tom nechci mluvit, ale chci mluvit o tom, že oni by teď chtěli měnit pravidla diety, lidské stravy pro tak variabilní části světa, jako jsou, já nevím, východoafričtí Masajové, kteří jsou na tom hovězím závislí, že jo. Jako je Indie, kde sice hovězí maso nekonzumují, ale konzumují mléko a sýry a mají krávu za posvátné zvíře, a jako je Jižní Severní Amerika nebo třeba Alpské louky. Prostě šílenství, jo? Šílenství, které samozřejmě nemá s tím, s tou ochranou klimatu nic společného, a, nebo jenom částečně, a je to, řekl bych, z části snaha korporací urvat co nejvíc z té hysterie a tím taky živit tu hysterii, a z části už prostě opravdové, jak to říct, bláznění. Jo? Já jsem čím dál tím více dospívám k přesvědčení, že značná část té podivné západní politiky, kterou kolem sebe vidíme, je opravdu příznakem jaksi duševní pošahanosti těch významných lídrů a těch opinion makerů. Mohli bychom si to rozebírat, ale prostě vytvořili jsme ve společnosti taková pravidla, že když někdo přijde s pošahaným nápadem, tak je mu nasloucháno. A jakmile nastavíte takové pravidlo, tak pak už běží dál konkurence. Kdo má pošahanější nápad, bude mu více nasloucháno, bude více slyšet, více se protlačí. A výsledkem toho jsou ty různé genderové agendy. Jo, a prostě věci, které jsou objektivně šílené, a jejich hlasatele by ne před 50 lety, ale ještě před 3 nebo 5 lety by skončili někde na uzavřeném oddělení. Vemte si ještě na druhou stranu teďka, co další takové šílenství ze strany Merkelové a Německa. Oni chtějí uzavřít veškeré, v krátké době, veškeré tepelné jaderné elektrárny. Jistě, ale to je jenom jeden z projevů toho šílenství. Tepelné a jaderné elektrárny, promiňte, že jsem vám do toho skočil. Na tom je zajímavá i taková, řekněme, fyzikální stránka té věci. Protože to zavírání tepelných elektráren má ušetřit jaksi fosilní paliva a snížit emise CO2 do ovzduší. A to zavírání jaderných elektráren je odpověď v podstatě na Fukushimu a Černobyl a všechny tyhle ty prostě věci, a je to spíše taková emotivní reakce, že se nám to jádro nelíbí, je to prostě divné, jo, jako je, to si budeme povídat, mnoha lidem se to je připadá takové záhadné, nebezpečné, podivné, že jo, to je normální emotivní, já chci říct, to je pochopitelná emotivní reakce, jo, jasně, ale že to není, že to je přehnané to nebezpečí, ale jako na té emotivní úrovni to pochopitelné je, ale teď si uvědomme, že vlastně ta protijaderná vlna, to byly, řekněme, 90. a 0. léta, naplánovalo se to, že jo, slíbilo se to, a teď se to začíná zavírat. Ta protitepelná vlna, to jsou jednoznačně 10. léta, to je gretenismus v podstatě, a teď se to začíná zavírat. A jako by tady už nebyl nikdo, kdo by si prostě ty dvě vlny nakreslil a řekl, no ale do prčic, vždyť to děláte vlastně dvě věci, které jsou protichůdné, že jo. Chcete-li nepálit uhlí, potřebujete jádro, nechcete-li jádro, musíte pálit více uhlí, to jsou kupecké počty, že jo, to je úloha, kterou zvládne moje 6letá dcera, ale nezvládnou to tady kapitáni evropského průmyslu, ale je to velmi podobný jev jako mnohé jiné bláznivé jevy v té západní Evropě. Řeknu příklad, feminismus a takové ty LGBT práva versus adorace islámu, že jo. A zase jsme ve dvou obdobích. Ty feministicko-teploušské záležitosti zase vznikly někdy před 20-30 lety, rozjeli se a teď teprve se, řekněme, natvrdo prosazují a teď teprve vidíme výsledky. Kdežto ta islamizace je novější, rozjíždí se a teď taky vidíme výsledky. A zase říct to, co by věděl každý pasáček, ten jak je král nahý, ale říct to, že ty dvě věci jdou proti sobě, že nemůžeme prostě chtít práva pro jakoukoliv
menšinu, teď myslím menšinu biologickou, řekněme, a současně práva pro, nebo a současně tolerovat jaksi směr, který veškerá práva těchto menšin zakazuje a priori a je prostě totálně proti ním, tak to je nesmysl, že jo? Jak to můžete mít v jedné, na jednom území? To nejde. Ale hold, tady ti naši evropští mudrlanti si myslí, že to jde. My samozřejmě víme, že ne. Že je zaděláno na konflikt a je zaděláno na chaos a je zaděláno na spoustu krve. To s tou se dostaneme. Mě by spíš zajímalo, co říkáte na to, že Angela Merklová ve svém novoročním projevu prohlásila, že budoucnost, energetická budoucnost Německa spočívá v obnovitelných zdrojích energie a uvedla tam větrníky a soláry. A já se vás ptám jako odborníka, čím budou svítit, na čem budou vařit, čím budou nabíjet ty své propagované elektromobily, když nebude sfoukat vítr a nebude zataženo. Tak pane redaktore, já nejsem odborník na energetiku, já jsem, řekněme, odborník na krajinu. Ale ta odpověď je jednoduchá. Ta prvoplánová je, že si to koupí z Čech. Tak. Případně Polska. Ano. Že jo. Které budou samozřejmě zároveň pokutovat za to, že produkují málo obnovitelné energie, ano, a podobně. Ano. To je ta prvoplánová odpověď. Jenže oni se u toho nezastaví, jo. Je třeba si uvědomit, já jsem to teď napsal jsem to teď do jednoho textu a nebudu to vymýšlet znovu. Máme tady dvě hnutí. Máme tady Mohamedány, kteří chtějí dobít svět. A máme tady ekofanatiky, kteří chtějí zničit svět. Naprosto přesně řečeno. A ty dvě hnutí se nezastaví před ničím a já to tam srovnal s takovými těmi nagelovanými salonními frajery, kteří vládli v Německu v letech 33 až 45. S tím, že ti frajeři v těch oblecích od Hugo Bosche byli mnohem méně ambiciózní, jejich jaksi vize nesahaly zdaleka tak daleko nebo tak vysoko, jako vize těch současných jaksi revolucionářů. Takže máme co dočinění s mnohem šílenějšími lidmi, to je třeba si uvědomit. Ano, naprosto vážně, máme co dočinění s mnohem šílenějšími lidmi, než bylo, řekněme, blízké okolí Adolfa Hitlera v té době. A vím, co říkám, vím proč, jo? A uvědomme si, že oni tedy, že jo, zjistí, že jim ty větrníky a slunečníky úplně nefungujou, něco koupí z Čech, ale samozřejmě, že to bude pokračovat, ty návrhy. On už to rezonuje, ještě to neřekla Angela Merkelová, ale už to prostě říkají různí pošahaní akademici a tak dále. Budeme se muset omezit ve spotřebě energie, budeme muset méně cestovat, budeme muset, doplňte mě, jo, sdílet auta, lety jen na předpis, nebo jak se tomu říká, na povolenku. Jo? Tyhle z ty všechny nápady jedou. A není, víte co, to je ta známá dynamika, že jakmile se začne šílet, tak to se blbě zastaví. Jo? Jako když prostě vaše partnerka vyvolá hysterický záchvat, tak nemá cenu ji nějak uklidňovat a snažit se jí to prostě rozmluvit a podobně, protože to bude jenom horší, že jo. A to, co dělají ti klima hysterice, je přesně ono, jo. Tak teď zastavíme uhelné elektrárny, ono to nebude fungovat, tak omezíme lidem proud, nebo omezíme teplou vodu, přikážeme, to už se děje v Británii, topit na nižší teploty, nevytápět domovy důchodců, nevytápět školy. Prosím vás pěkně, tohle všechno se normálně začíná dít, je to na stole. A to, že to přinese zhroucení ekonomiky, to je samozřejmé, ale s tím se jaksi počítá, že jo? Což pak Lenina zajímaly dopady jeho nápadu, že jo? Nebo Gottwalda, nebo někoho takového. A říkám, tihle jsou ostřejší. Jo? A druhá věc, co to udělá, kromě teda toho zhroucení ekonomiky a čeho se opravdu lidi bojí, je, co pak ti lidi budou dělat. Jo? Uvědomme si, že to jsou Němci. Teď o nich budu mluvit pěkně. K Německu více než ke kterékoliv jiné zemi na světě, pravděpodobně, patří takové věci jako rodinné cestování. Urlaub, že jo? Kempování někde u jezera.
vynikající masové speciality uzeniny a podobně, že jo? Každá německá vesnice má svůj typ špeku a salámu a já nevím čeho všeho, jo? To znamená, ty věci, proti kterým ti klimatisti teďko jdou, jsou přímo jádro té německé neřkulí středoevropské kultury, jo? V tom, všimněte si, jak hezky o nich mluvím, jo? To, že vymysleli prostě závodní rekreaci a rodinou dovolenou, byla podle mě skvělá věc, kterou Německo dalo světu, tak říkajíc. Jo? A najednou oni to chcou omezovat, že prý to škodí klimatu. No, jenže to vyvolá, pokud se do toho opravdu obujou, já se obávám, že obujou, tak to vyvolá kromě jiného, řekněme, rozčarování, znechucení, takový ten pocit marnosti právě u těch obyčejných lidí, jo? Kteří teďkom pracují, nějak fungují, mají tu zahrádku a tak dál, ale opravdu se celý rok tak nějak těší, až si zajedou, že jo, v létě někam do tepla a v zimě někam za sněhem a mezi tím si budou dávat prostě ty výborné specialitky s tím pivkem, jo, prostě všichni Němce známe, jo. A teď jim to vlastně jejich elity chtějí vzít. Co jim dají za to? Ale hlavně, umíte si představit, když teďka vezmeme třeba ten přechod z těch motorů na naftu a na benzín, těch spalovacích motorů na elektromobily, tak ty jsou neskutečně drahé. To znamená, že ta výroba bude muset jít řádově moc dolů. A co budou dělat ty statisíce lidí, kteří tam dneska pracují? No, jistě, kteří tam pracují, kteří to využívají, kteří to potřebují ke své práci. Ano. Prostě tady je zjevně snaha omezit mobilitu. Ano. A taky jsem mluvil s Petrem, a tady to teda zopakuju a omlouvám se těm, co to uslyší podruhé, že zajímavým jevem na tom je, že tím, kdo bude byt, kdo to jaksi odskáče nejvíc, bude tentokrát taková ta, já ty pojmy nerad používám, ale řekněme nižší střední třída a lepší dělnická třída. Taková ta marxistická dělnická aristokracie. Abych to vysvětlil, úplně chudý člověk nějaké extra změny možná nepozná. Tento auto stejně nemá ani teď, jo, prostě nějak živoří, nemá se úplně dobře, nemůže si dovolit jet dvakrát za rok na dovolenou, je prostě chudý, jo. Takový ten už mírně bohatý člověk, ten prostě jestli zaplatí za pohonné hmoty o 20% víc, no představme si to v našich poměrech, jo, jako kdyby zaplatil místo 30 korun, 36 korun, řekněme, jo. Bolí to, je to strašná rána pro rozpočet, ale ještě se to dá nějak se zaťatými zuby přežít, jo. Ale uvědomme si, kdo to opravdu odskáče, kdo to opravdu pozná. Paní učitelka, jo. Nižší bankovní úředník, kvalifikovaný dělník, automechanik, tenhle mistr někde v továrně. Prostě lidi, kteří teď si mohou dovolit velice v tom Německu i u nás poměrně slušný životní standard a ten jim prostě má být sebrán. Normálně bez náhrady sebrán a mají teda být spokojeni s tím, že dělají něco pro planetu. Jo? A je to pro mě naprosto nepochopitelné a nečitelné, protože tohle jsou přece lidi, na kterých každá společnost a každá země stojí. Jo? Ona nestojí na tom vrchním manažerovi, ona stojí na těch 50 mistrech v té fabrice, kteří prostě, manažeři se mění, ale někdo prostě musí těm strojům a těm dělníkům rozumět, že ona nestojí na šéfovi školského odboru na ministerstvu, ale ona stojí na té paní učitelce, která opravdu vychovává ty děti a stará se o ně a učí je číst a psát, že jo. A tihle z těch lidi budou úplně nejvíce bití. A zatím se teda samozřejmě nebrání, protože ono v tom Německu a dalších zemích byla vytvořena atmosféra, že se proti tomu nesmí protestovat. Jo? To byla jedna z velkých věcí těsně před Vánoci, jistě jste zaznamenali, když malé holčičky zpívaly o babičce, že Umwelt Sau, jo? Ekosvině, protože jezdí autem k lékaři. Že jo? A to je atmosféra, která nám tady, nebo ne tady, ale už těsně za naší hranici vzniká. A je to atmosféra vrcholně nezdravá. A koukám na hodinky, ještě bych skočil k jedné věci, kterou je třeba říct naprosto vážně. I kdyby ti Němci mrzli ve svých domovech a nikam nejezdili a všichni jedli maximálně tak čočku nebo soju, tak prosím vás pěkně, vážení posluchači, to tomu klimatu vůbec nepomůže. Jo? A to zaprvé proto, že produkce emisí a všech těch věcí
v Evropské unii je minimální oproti zbytku světa. Já nevím, říká se 8%, nebo teď prostě je to něco takového s Čínou, Indií. S opravdovými průmyslovými velmocemi se už dávno nemůžeme rovnat. Jo? Takže to další uskromňování nemůže nic způsobit. Jo? Je to nesmysl, je to takové rituální sebeobětování, které nic nevyvolá. Jo? Nemysleme si, že ti Číňani nebo Brazilci si řeknou, jej, pojďme, ti jdou tak krásným příkladem, když tam mrznou v těch německých činžácích, pojďme taky mrznout, jo? Nebo něco. Nebudou, proč by to dělali. Že? A druhá věc, nejen, že to s tím životním prostředím nic neudělá z tohohle důvodu, ale taky z toho důvodu, že mnohá ta opatření jdou přesně proti tomu, co potřebujeme. Jo? Jako příklad, nechtěl jsem o tom mluvit, ale uvedu ten hovězí dobytek, nebo dobytek obecně. O tom jsme už mockrát mluvili a určitě i o tom byly další pořady, že jedno z velkých neštěstí moderního zemědělství je, že se přestali používat statková hnojiva. Ano. A jenže co to způsobilo? To způsobilo, že půdní mikroflora, to znamená všechny ty bakterie a houby a další prostě tvorové, kteří v té hlíně žijí, že jo? To znamená, že půdní mikroflora se musela začít jaksi živit rozkladem té organické hmoty, která v té půdě je. Toho, co všichni známe ze školy, toho humusu, toho černého, co dělá černozem černou a co dělá obecně zemědělskou půdu úrodnou a taky schopnou vázat vodu. A přitom při té oxidaci toho humusu, těch za tisíce let prostě nastřadaných koloidních organických látek, no co se asi stane? Když tam máte jaksi vázaný vysokomolekulární uhlík a začnete ho bakteriálně nebo nějak jinak rozkládat. No, on vydýcháte ho, že on se uvolní do ovzduší. A ono z toho půdního dýchání a rozkladu organické hmoty a podobně se uvolňuje, prosím vás pěkně, násobně víc oxidu uhličitého do luftu než celým slavným průmyslem. A vždycky to tak bylo. Jo, ty bakterie tak tam vždycky byly. Že jo? Vždycky, ale my jsme to zrychlili. A já čísla neznám. Možná je někdo zná, zkusím je třeba najít. Měl bych je najít. Ale jenom tím vydýcháním toho humusu ze zemědělských půd, což je záležitost posledních 100 let, jsme uvolnili mnohem více oxidu uhličitého než celého průmyslu. Jo? Podívejte se, prosím vás pěkně, kdokoliv na půdy tady v jižních Čechách, na Vysočině a podobně. A oni jsou dneska takové jako žlutopískové. A to nebylo před 20 lety. Oni byli hnědé, že jo? Mazlavé byli. Už nejsou. A to je ono. To, co tam chybí, to je ten oxid uhličitý. A zastavit to nebo zvrátit to jde jenom tím, že tam zase začneme sypat hnůj do těch půd. Jo? A ten hnůj můžeme sypat, když budeme mít odkud ho brát, to znamená od dobytka. Jistě. My potřebujeme mnohem více zvířat, jo? A to jsou ty opatření, že je nemáme mít, no pro boha. Jo? Je to prostě špatně, co navrhují tihleti hysterici. Je to špatně a už prostě bych šel k nějakému jinému tématu, ale podstatné je, že jaksi jádro Evropské unie se regulérně zbláznilo a najíždějí na kurz, který nemůže vést k ničemu jinému, než k dalšímu ničení přírody a chudobě. Jo? Ano, ale a mě mrzí obojí. Ale ještě bych pochopil, posluchači omluví, že bychom tady žili v nějakých chatrčích, jo, s kamennými sekirami, ale v krásné přírodě. To by šlo, řekněme. Jako někdo by protestoval, ale takový ti outdooristé a zálesáci a trampové by třeba řekli, no tak jo, tak přežijem to bez té elektriky a tak. Ale a druhá varianta, kdybychom žili teda nějak jako bohatě a v prosperující společnosti. Ale žít v chudé společnosti a v hnusné přírodě, to je opravdu otřesná představa. Dostáváme se k dalšímu tématu. Vy už toho nakousal. Já jsem se teďka bavil se Zdeňkem Chytrou odpoledne o problému, kterému čelí teď Německo. Šílenému problému. Například o Silvestru v německém hlavním městě Berlíně. Ano, ano. Tak tam už to dopadá tak, že tam ti muslimové vládnou.
Oni ano. Dokonce střílejí ze samopalů a z dalších ano. střelných zbraní. Policajti se jich bojejí. A hasiči těm zničili, ty, který tam šli zachraňovat, když někdo něco chytlo, zničili auta, poranili je a policie, armáda a orgány vlády jsou nečinné a tolerují to. Pane docente, vy jste o tom hovořil už mockrát, ale kdy se ta západní Evropa a jestli vůbec vzpamatuje a začne to se tomuhle bránit, nikdy, a jo? Nebo se nespamatuje? Ale, já, tak Zdeňka, to už jsme pozdravili Zdeňka, ano, ano. Ale takto. V roce 2015, že jo, vzpomínáme si na tu aféru v Kelnu nad Rýnem, když vlastně machometáni hromadně vohmatávali a obtěžovali a znásilňovali německé dívky slavici Silvestra. Tohoto Silvestra se to dělo v Berlíně. Ano, a to je prostě pěkně 5 let. Jo? A nic. A dneska už se nikdo nezabývá nějakou obtěžovanou dívkou. To už je, samozřejmě, to je standard. A dneska, já jsem říkal, tehdy jsme počítali vohmatané holky a dneska počítáme přizabité policisty. No. To se stalo za pouhých 5 let. A není to samozřejmě jenom v Berlíně, víme, co se děje. Obdobná situace byla ve spoustě francouzských měst. Paříž hlásila rekordní počet zhořených automobilů. A zase, před 7-8 lety bychom to na sociální sítě šířili a říkali, podívejte se, zhořelo jim tam 200 aut. Dneska už ty zhořené auta nikoho nezajímají. Dneska, dokud u toho není mrtvý policajt nebo hasič, tak to není zpráva. Jo? Uvědomme si, kam jsme dopadli. Ano. Totež v Belgii. Zajímavý jev se stal ve Švédsku, když český velvyslanec ve Švédsku natočil nějaký rozhovor, kde přiznal, že v podstatě Švédsko je ve stavu válečném de facto, nebo švédská města, a přiznal tam, že už to mají i u oken ambasády. Mm-hmm. Tak já se trošinku, nic proti panu velvyslanci osobně, ale trošinku jsem se ušklíbal, protože jsem si říkal, ano, to je přesně to, že tihle ti lepší lidi přiznají jaksi vážnost situace až ve chvíli, když jim to bude bouchat na zahradě. A přesně to se děje ve Švédsku, že ano. Ale to už bude pozdě, to je ten vtip, jo? Protože když už je jaksi napadeno říšské kancléřství, tak se pozdě brání druhé armádě, že jo. A to je situace, která se v té západní Evropě děje. Ty orgány, nebo teď nechci mluvit o orgánech jako o policistech a podobně, ale řekněme ta státní moc ignorovala a blahoskloně, oni tomu říkali tolerovala, ale v podstatě blahoskloně ignorovala, když byly v Anglii hromadně paseny dívky z horších vrstev. Jo? Znáte ty aféry, že to byly často dívky z děcáků, chudých rodičů, rodičů alkoholiků, jo? A takhle. To bylo prostě každému jedno. Ale nyní už jde o 10 000 dívek, to už nejsou jenom holčičky z dětských domovů, a najednou jsou všichni hrozně překvapení, jak se to mohlo stát, jak jsme to mohli dopustit, jo. To samé samozřejmě vidíme teď v těch západoevropských městech. Dokud to byly jenom výtržnosti někde v těch migrantských čtvrtích, nebo občas dostal přes tlamu nějaký flamendr, který se tam prostě zatoulal, tak to bylo každému jedno. Jo? Nyní už to jsou policisté a ti policisté nevědí, co s tím. A jak jste se mě ptal, kdy se v západní Evropě něco stane? No, takhle. Já se tady musím přiznat, že to těm německým policistům trošičku přeju. A víte proč? Ne. No, protože měli 5 let na to, myslím, ozbrojené složky státu, aby ze svých řad vygenerovali nějakého Klause von Stauffenberga. Ja. A učinili tomu řádný konec. Protože, pozor na to, jenom mezi rokem 15 a teďkem byli odvoláni a s ostudou odejítí, myslím, nejméně 2 šéfové německých tajných služeb, a Zdeněk by věděl přesněji, a 1 policejní ředitel. Za to, že si dovolili mírně kritizovat migrační politiku a politiku vůči islámu a podobně. Byli prostě odvoláni, byli odejíti. Ano, protože se to nepatří. Ano. Že jo, policajt, který vidí, že jeho premiérka vede zemi do pekla a nezakročí, v podstatě porušil přísahu. Víte, ono, ta premiérka, nebo kancléřka,
nevede do záhuby jenom to Německo, protože tady vládne v Evropské unii, v Evropském parlamentu, v Evropské komisi, vládne Německo. Jistě, takže vládne v celé Evropě. Nemůžeme chtít po, co já vím, bulharském policajtovi, aby zatkl německou říšskou kancléřku, ale po německém policajtovi to opravdu chtít můžeme. A protože to prostě neudělal, tak se teď po něm střílí o Silvestru. Mm-hmm. To je tak strašně jednoduché. Víte, co to je? To je úplně stejná situace, jako když německá generalita několikrát přemýšlela o odstranění jaksi říšského kancléře v 40. letech. Že jo? Vždycky si to rozmysleli, bylo to takové příliš riskantní a příliš velké porušení subordinance. No a pak se hrozně divili, že mrzli na té volze a že to prostě dotáhli, kam to dotáhli. Zase nemůžeme se zlobit na toho říšského kancléře, že dělal, co dělal, protože mu to jeho okolí dovolilo. Ano. A teď jsme u další problému. Když prostě necháte šílence řádit a nikdo ho jaksi nechytí a nedá mu ten uklidňující injekci a nepošle ho jaksi do patřičných mezí, no tak se nesmíte divit, že bude řádit. Jo? To je celé. Jsou to šílenci. Jenomže ono tohle už začíná pronikat k nám, i když se tomu mainstream brání a dostávám kolikrát od těch sluníčkářů maily, prosím vás, ukažte mi jednoho jediného migranta, tady žádný nejsou, já tady bydlím na nějaké malé vesnici a v životě jsem ho neviděl. To je hrozně pěkné, co jste řekl, protože vy jste použil zájmeno já. A oni, tihlensti paznechti, velice často a s oblibou říkají, mně se nic neděje, já se necítím ohrožen, ano, já jsem v bezpečí, já, jo? A zase vraťme se k té Anglii. Tam jsme to vlastně viděli poslední 20 let nebo 30 let v přímém přenosu. Dokud se to dělo těm chuděrkám, děvčatům, 14-letým puštěným z děcáku, prostě s alkoholickými rodiči, tam někde ztraceným v těch dělnických předměstích, tak to těm té lepší vrstvě bylo jedno. Já. Ano. Jo? Teď, když se to děje těm jejich dcerám, tak se strašně, strašně diví. Ale tady je třeba si uvědomit, a oni si to neuvědomujou, to jsou prostě mamánci, jájinci, totální egoisti. Tady je třeba si uvědomit, že buď máme něco jako společnost, republiku, z toho latinského respublika, věc veřejná, a pak nás prostě nemůže nechat chladnými, co se děje chudé holce někde prostě z Karvinska. Jo? Samozřejmě neznamená to, že budeme živit a rozmazlovat a podobně, ale nemůže nás nechat chladnými, že je někde pasena nějakými prostě ksindly. Jo? A to se děje. Na Karvinsku, na Teplicku se to děje ve velkém českým holkám. Jo? Uvědomme si to. A pokud teda si budeme říkat, že já, mě to nezajímá, no tak že jo, všichni tihleti jájínci se prostě pak budou velice divit, až jim to bouchne na zahradě. A když teda rekapitulujeme ten rok, takže jo, těch událostí, které ukazují, že už je to tady, bylo povícero. Znásilnění dívenky tím negrem u Litoměřic. U Litoměřic, samozřejmě. A naprostá neschopnost, jak si zase státních orgánů s tím něco udělat. Naprostá. Jo? Ano, chlapík je zavřený, že jo? Je vyšetřovaný, je souzen, je psychiatricky zkoumán a teď se vlastně zjišťuje, jestli vůbec může být postaven před soud, no, právě, a jestli vůbec může být potrestán. Jo? Přitom viník je jasný. Jo? A já nevím, co na to tady říct, aby to nebylo pokládáno za nějaký sadismus nebo něco takového, ale bylo by prostě zajímavé zeptat se nějakých etnografů, co by se stalo chlapíkovi, já nevím, on byl ze Senegalu nebo odkud, ale řekněme, že byl ze Senegalu, pro boha nic proti Senegalu, jo, teď mě to napadlo. Co by se stalo chlapíkovi z nějaké senegalské vesnice, kdyby se sebral a přešel do jiného okresu, kde žije nějaký jiný kmen a tam znásilnil nezletilé děvče. Jo, jak dlouho by ten proces, jak dlouho by to, ta záležitost trvala, jak by se urovnala? My to samozřejmě víme, co by se stalo. Pokud by byl viník jasný, což v tomto případě je, tak by byl vděčný, pokud by ho jenom rozsekali mačetou. Hmm. Jo? Ano, a nikdo by se nad tím nepozastavoval a bylo by to všemi, včetně jeho matky, pokud by nějakou měl, pokládáno za naprosto správný čin nebo za adekvátní reakci, abych se vyjádřil tak nějak po našem. Jo? Takhle ten týpek prostě někde v pakárně, že jo, dostává 3 teplá jídla denně,
Co tam dělá, to netušíme, možná dostává nějaké prášky, aby se mu dobře spalo, jo? Všechno to platí zdravotní pojišťovna a dříve nebo později bude propuštěn. Ano, Jo? bohužel. A teďka ještě další věc. Koncem roku prohlásil nějaký český muslim, nějaký český vůdce nějakého muslimské obce, a bylo to taky na sociálních sítích, že Češi se musí smířit s tím, že tady povládne taky islám, bude vládnout, a když se to Čechům nelíbí, tak ať se odstěhují anebo oběsí. Jo, já přesně nevím, který to byl. Myslím, že se má Zaznamenal jsem tu zprávu, myš ale nějak. popravdě jsem potom dál nepatral, protože oni to říkají pořád. Jo, to není nic překvapivého. V době, když ještě byly ty sociální sítě prostupnější, tak jsem s těmihle lidmi mnohokrát byl v písemném kontaktu. Jo? A oni se s tím netají, oni takhle vidí svět a vidí ho tak, protože jim to funguje. Uvědomme si, Ano. ten v podstatě návod infiltrovat společnost pod záminkou tolerance a svobody si tam zařídit nějaké předsunuté základny typu kebabáren, Ano, typu ano. společnosti, ovládnout-li pokud co možná ekonomicky, držet pohromadě, pouštět lidi dovnitř, nepouštět je ven, získávat prostě nové příznivce, navzájem si pomáhat, to jo, a to všechno pak použít proti té společnosti, to jim prostě funguje. V západní Evropě jim to klaplo na výbornou, řekl bych. A oni momentálně v podstatě nevidí nějakou zábranu, nějakou sílu, která by jim v tom tady bránila. Protože co si budeme povídat, ekonomická infiltrace pokračuje, že jo, přibývá jich, vidíme je kolem sebe, jo, Praha, Brno, nákupní centra velkých měst, I u vás v to jsme Českých tam. Budějovicích už jsou. Jistě, to jsme nevídali před pár lety, vidíme to. Nikdo se jim nepostaví, nikdo relevantní, řekněme, ani nespochybňuje ta jejich ideová nebo náboženská východiska. Takže oni nevidí důvod, proč by to nemělo probíhat stejně jako to proběhlo v Německu, stejně jako to proběhlo v Belgii, ve Švédsku a podobně. Víte, co mě Já tady ale zarazilo? poznamenám, abych byl trošku optimistický, že pořád se to zastavit dá. To, že se to zastavit dá, vidíme v Polsku, vidíme v Maďarsku. Ne, že by tam nebyli taky, jo, a nesnažili se nějakým způsobem operovat, ale jsou jaksi drženi hodně při zemi a takovouhle drzost si nedovolí. Ale tady se musím teď obrátit na případné posluchače, řekněme, ze státních orgánů a z těchto těch složek. Prosím vás pěkně, naše zákonná pravidla, naše jednání v rukavičkách, naše hraní si na právní stát a podobně, jsou tady úplně k ničemu. Protože oni vedou válku. Jo? Oni s náma nevedou právní spory. Oni používají všechny dostupné prostředky k tomu, tuhle společnost oslabit. A pokud my nebudeme používat všechny dostupné prostředky k tomu, tu jejich společnost oslabit, no tak prostě, tak nás prostě zlikvidujou Ano, a je to udělají tak. to. A oni prostě ty možnosti jsou, co s tím udělat. Prosím vás pěkně, Ale milí muselo by se posluchači. chtít. Je jich strašně moc těch možností, ale ne, že bych se v nich úplně vyznal, ale myslím, že ten správný název je ofenzivní práce tajných služeb. A my dobře víme, jak rychle si naši tajní dovedou poradit, řekněme se, vznikajícími opozičními uskupeními, když chtějí. Infiltrovat, rozbít, rozplatit, Ano. rozhádat, rozsekat. Jo? Takže To tohle umí. by měla být cílová skupina, jedna z mnoha. A pokud to nezačneme takhle dělat, a my to neděláme, nebo děláme jenom minimálně, pokud to nezačneme takhle dělat, tak jsme prostě snadná kořist, nic víc. Já jsem se schválně, potom, když jsem to zhlídnul, tak jsem pátral po tom internetu, jestli někdo z odpovědných činitelů, kteří jsou za to placení a námi všimi daňovými poplatníky, jestli se na toho i máma, já mám dojem, že to bylo anglické jméno MSH, myš, tak jestli na něj někdo podá trestní oznámení, jestli bude vyšetřován, protože se domnívám, že to plní naprosto do puntíku onu přijatou normu, právní, a to je předsudečná nenávist. Jo, jasně. No, A dalo by se nic. to dělat i takhle, ale
je to tak trošku švejkování zase, jo? Jako takové to zkusíme použít platná pravidla proti na situaci, se kterou jsme nepočítali a tak. Já jsem pořád přesvědčen, že úplně nejlepším metodou nebo postupem by bylo nazývat věci pravými jmény. To znamená říct, že to je netolerantní, expanzivní sekta, která opravdu je v rozporu s evropskými zvyklostmi, s naší tradicí, s demokratickým životem, se svobodou slova, řekněte cokoliv, a podle toho s nimi nakládat. Což samozřejmě nemusí nutně znamenat, že bychom museli všechny někam zavřít a odvést, to ne, nebo zatím ne, tam ještě nejsme, ale například fyzický útok někoho takového na nemuslima by měl být hodnocen úplně stejně, jako když 5 neonacistů někde zbije Róma, což už se dlouho nestalo. Jo? To znamená zostřené sazby, všechny tyhle si prostě pekelnosti, kterých ten systém je schopen. Je schopen. Ale prostě proti tady těmhletěm nadlidem se to bojí použít. A zase proč se bojíme? To samozřejmě všichni víme. Bojíme se kritiky ze strany Evropské unie, ze strany tisku, ze strany liberálních novinářů, z tady těchhletěch všech stran. Ale tady je třeba si uvědomit, a trošku si vezmu na sebe zásluhu, oni vám nakonec nic neudělají, milí posluchači. Uvědomte si to. Já chodím po světě s těmi nejškaredšími nálepkami, kterých jsou liberálové schopní, a normálně žiju. Jo? Všimněte si, jako neděje se mi v zásadě vůbec nic. Takže nebát se, to je to nejdůležitější. Ano, nebát se. Jenomže ono, to je přesně tak, jako to je konkrétně v tom Německu, tak tam, když někdo se obrátí na souseda a vidí, jak tam dělají ti muslimové a černoši, hlavně Braigl, a řekne, Ježíš, ty tady dělají ten Braigl, měli by se zavolat policajti, tak ty sousedi s hrůzou utíkají beze slova, protože se bojí, zdali nejste náhodou, kdybyste to byl vy, zdali nejste náhodou policejní provokatér, protože oni tam mají zákon, že i špatné mínění je trestné. Ano, ano, to je strašné, ano, ano. To je nacismus. Tak, že jo, jak jsem říkal, já už jsem nad Německem zlomil hůl, respektive znám lidi, známe je všichni kolem Alternative für Deutschland a jsou to úžasně stateční, lidsky správní lidi, kteří dělají obrovskou práci, obrovsky se snaží. Ale oni v podstatě brzdí tu vlnu, jo, nebo snaží se o nějakou zabrzďovací politiku, ale doufat, že se to nějak změní, nějak otočí, nějak vyhraje, to můžeme. Ale současně si musíme kryt záda. A rozumná politika pro středoevropské země, německé v tuto chvíli, by v podstatě opravdu byl plot. A odpoutat se od toho německého hegemona Evropské unie, hledat jiné trhy pro naše výrobky, jiné obchodní partnery, jiné spojence, ještě užejí spolupracovat s Maďarskem, Polskem a dalšími zeměmi a od toho Německa se prostě odstřihnout. Což samozřejmě neznamená, že bychom nebyli z toho poskytovat třeba útočiště tam pro následovaným domorodcům, což neznamená, že bychom neměli jim pomáhat technicky věcmi jako a ono to přijde, jo? Věcmi jako rozhlasové vysílání, tisk, finanční podpora a podobně, tak jako se to vždycky za studených válek dělá, ale prostě představa, že my jsme de facto kolonií země, ve které vládnou ekošílenci, takhle, kde na vysokých postech jsou ekošílenci a v ulicích vládnou barbaři. Ano, vládnou. To je normální prostě šílenství a jaksi státní představitelé, kteří chcou nadále nějakým způsobem být závislí na téhleté zemi, tak těm bych doporučil asi jenom tolik, aby uvažovali o politickém azylu v tom Německu. Aby si to vyzkoušeli, jo? Na vlastní kůži. No ne, nevyzkoušeli. My je tady nebudeme chtít. Jo? A někde žít musí samozřejmě. I Hamáčkové a podobně. Tak ať si tam odstěhujou a oni si a vyzkouší si to, ať už chtějí nebo nechtějí, na vlastní kůži. Jasně, poslední věc před přestávkou. Pane docente, co říkáte na postoj paní
prezidentky Slovenska, která mimochodem podle i dnes je nejoblíbenější, nejdůvěryhodnější političkou v České republice, dělali nějakou anketu, tak která prohlásila, že byť Slovenská národní rada, tedy nejvyšší ústavodárný orgán Slovenska, dvakrát odmítl Istanbulskou úmluvu, dvakrát to tam dali, ano, a dvakrát to bylo odmítnuto, takže ona uvažuje o tom, že to je, říkala, že to je chyba, že to Slovensko potřebuje, a uvažuje o tom, že to podepíše sama. Co na to říkáte? Že jo, co bych na to měl říkat? Zjevně se ta hloupá dáma snaží zavádět nějakou prezidentskou diktaturu, či jak to nazvat, ale zase je to záležitost slovenských kolegů našich. A to jak slovenských zákonodárců, tak slovenských orgánů činných v trestním řízení. A pokud nezastaví tuhle tu osobu, nebo já bych do toho tu osobu netahal, jo, ona je prostě hloupka taká, ale ti, kteří ho řídí, pokud nezastaví tenhle ten směr, tak se budou hrozně divit. A připomněl bych tady slovenským kolegům to, co jsem říkal o těch německých vojácích v těch 30. a 40. letech, protože slovenští vojáci s nima na té volze mrzli taky. Jo? Takže ať se koukají vzpamatovat a něco prostě s tou svou vrcholnou političkou udělají, protože v opačném případě by se mohli hodně divit, až budou na té obrazné volze mrznout. A je třeba si uvědomit, že už tady nebude Gustáv Husák, který by jaksi, nebo spíše Edvard Beneš, který by vyjednal u vítězných mocností to, aby Slovensko nebylo pokládáno za poražený stát, ale za součást bojujícího Československa. Nikdo tady takový nebude. A ostatní země z V3, pokud teda Slovensko zradí, tak se k němu budou jako ke zrádci chovat. Ale je to tragédie, pane docente. Protože je to zrada. Je to zrada, ano. Ale je to i tragédie, protože já jsem vždycky si přál, toužebně přál, aby se V4 dohromady spojila a aby čelila tomu útoku toho západu. Ale ona se spojí, pane redaktore, jo? Tady v podstatě jenom záleží, jestli budeme V3 nebo V4. Ano. A taky kudy povede maďarsko-polská hranice. A jak se zachová Rakousko? No, já jsem samozřejmě vtipkal, já to slovenským kamarádům a kolegům nepřeju. No tak ty snahy tam jsou. Myslím, já jim nepřeju, aby Maďarsko hraničilo s Polskem někde v Nízkých Tatrách. Jo? To jim fakt nepřeju, ale musí se postarat sami. Jestli si myslí, že jim to hroutící se Německo pomůže, tak jim nepomůže. Nepomůže. Takže máme 20. hodinu. My si dáme teďka 4 hodinky pauzu. Přesně tak. A potom, vážení přátelé, budete moc psát SMSky s dotazy na pana docenta Konvičku, anebo telefonovat přímo do studia obojí na telefon 731 720 756. No a my si teď dáme nějakou tu písničku. Co říkáte? Ano. Tak zatím za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou zase. Já samozřejmě, já jsem tady připraven. Dobrý. Máme po přestávce. Já volám pana docenta Martina Konvičku, slyšíme se? Zde, slyšíme. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Než dám prostor posluchačům, ještě mám jeden problém, takovou jednu otázku. Jak vidíte chování ODS v souvislosti s tím debilem z Řepory? Že ta ODSka... No, takhle... Pokud bude ještě někdo volit ODS, tak je na stejné vlně jako ten, jak říkáte, pán z Řepory. Nebo, moment, já tady musím vyřešit jednu malinkou věcičku jenom, sekundu. Jo, jo. Rodinou, dceruška se mi tady dobývá. To nemůže dělat. Musím jít. Pardon, už jsem tady zase. Takže ten člověk, nebo ten úkaz z Řepory je víceméně velice zajímavý objekt zkoumání, že jo. Je to magor, který kromě toho, že je exhibicionista a zlej a tak dál, tak je opravdu hloupý. To, co on dělá, jsou nehorázné hlouposti a zajímavé je, že on asi těm hloupostem fakt nějakým způsobem věří. On si asi fakt myslí, že
činí něco správně nebo tak. A to, že tady máme parlamentní stranu, která kdysi bývala významná dokonce, že jo, ano, kdysi udávala tón politice a teď nejsou schopni zatočit tady tím blbem, a dokonce se s ním nějak částečně stotožňují, co si vypovídá o té parlamentní straně, já bych řekl, že jsou na odpis, jo. Což je velká škoda, protože všichni víme, že v dobrém i zlém ODSka je významná v komunální politice, pořád ještě mají tahouny takových těch, abych řekl, venkovských sportovních spolků a podobně, ale když si prostě nedovedou, nevidí na špičku nosu, no tak marno s nimi. Zajímavé je, možná pro některé, co si o tom blbovi z Řepory myslí některá sluníčka. A tady já jsem úplně náhodou narazil na jednoho, v podstatě kamaráda, ale o politice se raději nebavíme, který to hodnotil tak, že je vlastně fajn, že ten blb z Řepory dělá to, co dělá, protože na sebe odlákává pozornost nacionalistů a těch kremlobotů a těch zlejch lidí, jako nás dvou třeba, a tím pádem vlastně, že to je dobře, jo? Že odlákává pozornost od důležitějších věcí. Takže oni jsou schopni si tímhletím způsobem jeho bláznění, nebo já nevím, co to je, ještě jakoby zdůvodnit, místo aby přece jenom si připustili, že on jde za hranu úplně všeho, že jo? Teď myslím urážení sovětské nebo rudé nebo ruské armády, uražení jaksi ruského podílu na druhé světové válce a tyhle ty věci, se kterých ní se nežertuje. Jo? A tak si občas říkám, jak by se ti sami lidi dívali na toho člověka, kdyby takovým způsobem mluvil, jako mluví o Rusech, já nevím, o Američanech, o Mohamedánech, že jo, a podobně. A jenže oni si nevidí na špičku nosu. To je prostě rozklad. Ten blb je blb, to jo, ale je jakýmsi symbolem, stělesněním, řekněme, politického směru, který zkrachoval. A kterému už zbývá jenom tohle. Takže to já jsem chtěl vrátit, já si myslím, to tajíš, že on totiž, je to pravda, že na jednu stranu odvádí pozornost nás, takových těch, dřív se tomu za minulého říkalo asociálů. Už o něm mluvíme 5 minut, mimochodem, jo? No vidíte. Nebo tři minutky, tři tak minutky o něm mluvíme. Půjdeme někam jinam. Ano. První SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Německá televize ZDF vysílala tuto píseň s tímto textem. Moje babička je ekosvině, řídí motocykl každý měsíc, projezdí 1000 litrů, super. Moje babička říká, že motocykl je super, opravdu cool a tak dále, to známe všichni tohle. Moje babička je stará ekosvině, protože si jede koupit maso a grilluje si ho nebo a tak dále. Přírodu je třeba chránit. Nezavání už toto ekofašismem, ptá se Pepa z Liberce. Zavání to genocidou. Povězme si to úplně na rovinu. A není to první projev. Jo? Slyšíme tady, že ve Švédsku mladí sociální demokraté ve Švédsku navrhli, aby byli seniori v pečovatelské službě státu nebo koho krmení pouze vegetariánskou stravou, aby se ušetřil to klima, aby se ušetřil. Jo? Teď tady vidíme babičku, která co si to prostě dovoluje jezdit autem, že jo? A zpívají to nadšené, já jsem ten klip viděl, já jsem ho šířil, zpívají to nadšené, 10leté odhadují holčičky pod taktovkou kapelníka a zpívají to opravdu s vervou, jo, je v tom vidět takové no, to nadšení, já jsem to viděl se to taky. Líbí. A od toho kroku nekrmit penzisty masem a nedovolit jim jezdit autem je samozřejmě už jenom malilinký krůček k nápadu, nedovolit jim ten oxid uhličitý vydechovat, že jo, a on se vydechuje při dýchání, takže jak si zakázat jim dýchat. A ruku v ruce s tím jdou návrhy na eutanazii, že jo, nebo legalizace eutanazie v Nizozemí. Je to prostě naprosto genocidní uvažování, které to jeho, řekněme, ta racionalita, ta zvrhlá racionalita by mohla být v tom, že ti starší lidi mají, ještě pamatujou dobu, kdy byl svět v pořádku. Jo. Takže a jsou to oni, kdo nám, co si budeme povídat, mě učila babička národní písničky a pohádky a taky. A myslím, že tady většinu posluchačů, jo, a vyprávěla mi, když jsem k ní chodíval, jak se říká, na hlídání,
tak mi vyprávěla, jaké to bylo za starých časů. Jo? To znamená, ona říkala starým časům doby, když mohla to být 20. a 30. léta, ale díky tomu jsem měl tu kontinuitu. Že jo? To je to, co ty babičky dělají, tu kontinuitu. A o tom mimochodem profesor Zrzavý tady z Budějovic o tom napsal v sérii velice zajímavých článků do vesmíru asi před 15 lety. Jmenovali se Proč nezabijíme babičky? On byl ironik, jo? Ten název byl, ho nenapadlo tohle, to, co dneska napadá ty evropské zelené, ale ironicky dal takový název tomu, aby vysvětlil, a teď pozor, v podstatě evoluční význam těch seniorů pro člověka, pro lidský rod. A jeden z těch důležitých významů je ta kontinuita. Druhý je, že v předliterární společnosti, to znamená, než jsme začali používat písmo, což byla drtivá většina délky naší existence, jo? Jako druh homo sapiens, tak ono bylo hrozně fajn mít v té tlupě nebo rodině několik starších lidí, nejenom protože hlídali děti a dělali ty věci, které dělají i dnes, ale protože pamatovali, jak řešit náhle se objevivší vzácné situace. Jo? Rozumíte, vyschne řeka. Ano, ano. A jenom ten starý dědeček ví, že když před 30 lety vyschla řeka, nebo 50 lety, takže tam někde v horách je pramen, ten nevyschne. Jo? Objeví se nové zvíře, které tady, šelma nějaká třeba, která už tady 20 let nebyla. Ale ten stařec, že jo, ví, jaké to bylo a jak ju tehdy chytili a přemohli, když byl on mladý. Jo? A tohle je podle mě to, proti čemu ty svině, teď myslím, ne jako svině, ale ty... to jsem se zasekal, protože v podstatě ti environmentalističtí šílenci, to je to, proč jim ti staří lidi vadí, starší lidi. A já to vidím jako obrovské nebezpečí, protože oni v podstatě tady těmihle Einsatzfallen, těmi ojedinělými případy, v podstatě odkryvají karty. Ano. Ukazují, jak to s tím světem myslí. Tak, máme telefon. Obrovské. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se? Já ne. Já neslyším taky nic. Haló, haló, slyšíme se, funguje to. Taky mi líto, neslyšíme to. Takže je mi líto, ale nějak nám asi nefunguje telefon, nebo pán poslouchá z rádio. A v rádiu je zpoždění, takže to se musí nejdřív poslouchat telefon a vypnout rádio. Vemu další SMS-ku. Zdravím a velesklon. Už jsem to kdysi, přátelé, psal. Vy opravdu věříte, že naše krásné ženy, pokud sem nasunou naši vládní vlasti zrádci, pouštní negry, jim budou otvírat náruč, brát si je a plodit jim svinské muslimánské fakany? Přes nějakou cikošskou výjimku tomu nevěřím. Tak co vy na to říkáte? Díky, krvopřísedník Honza z Kralup. Máte fajn téma. Evropou pochodují miliony migrošů a u nás se řeší čipování čoklu. No, super. Ten závěr byl dobrý. Ale k té otázce, to je otázka ošemetná a otázka, kterou se hodně zabývám. Už ne tolik jako před lety. A tady bych opravdu pana kolegu upozornil, že to není tak jednoduché, jak to vypadá, že by se naše krásné ženy bránily. A to z mnoha důvodů. Především v každé větší skupině lidí, to znamená i v národě, máme nějakou část žen, které z nějakého důvodu jsou nešťastné, nespokojené, zahořklé, pomstychtivé, cokoliv z toho, jo? Nemají chlapa, jo? Řekněme si to prostě jakkoliv. Ty mohou v tom být, a vidí v tom, nabídku svým způsobem, jo? Pak tady máme neumožnost. Pak tady máme ten aspekt, že si nesmíme ty muslimíny představovat všechny jenom jako nějaké barbarské, tupé migroše, jo? Za prvé, protože i v těch vlnách jsou občas prostě, abych tak řekl, růže mezi trním, občas se tam prostě najde chlapík, který může být lidsky fajn, zvláště když se oholí, umyje a tak dál, jo? A za druhé si uvědomme, že ta vlna nejde jenom přes ty pěší poutníky, kteří jdou tím Balkánem nebo kteří plujou přes to Středozemní moře. Máme tady expanzi přes obchod, máme tady expanzi přes studenty, přes stáže, přes já nevím co všechno. A máme tady samozřejmě taky expanzi peněz. Jo? Je to sice menší část těch borců, ale někteří prostě ty prachy mají a můžou být z téhle strany zajímaví pro ženy.
A v neposlední řadě je třeba si, pak je tady další aspekt, abych tak řekl, mezirasová přitažlivost. Jo? To, opravdu, je to zase variabilní věc, když tady budete, když vám postavím náhodný vzorek 10 žen, a muž, nebo mužů, to je jedno, prostě 10 lidí, a zeptám se jich, jak vidí přitažlivost jaksi jiných etnik, tak mezi nimi budou takoví, kteří budou naprosto odmítat a nebudou lhát. Jo? Oni budou mluvit úplně, odpovídat úplně upřímně, ale budou mezi nimi takoví, kteří budou naprosto nadšení. A tak to prostě je. Jo? Tyhle věci jsou variabilní a není na tom zásadě nic špatného. Jo? V zásadě, jak říkám. A takže tady máme několik aspektů. Jo? Tu část žen, které jsou nespokojeny se současnou společností, nešťastný a podobně, tak tu mezirasovou přitažlivost, která existuje, tak ty peníze nebo podobné nabídky, které existují, a v neposlední řadě, a to bych rád, aby si posluchač promyslel a řekněme tomu věnoval i trošku studia, v neposlední řadě ona ta islámská ideologie něco nabízí. Jo. Já o tom mluvil hodněkrát, těm ženám. I mužům, ale teď prostě řekněme ženám bez partnera. Jo. A to, co nabízí, je rodina, podpora, tlupa, jasná pravidla pro život, příslib hodně dětí, že jo, čím víc dětí, tím víc tě budu mít rád a tyhle ty věci. A v neposlední řadě zahalování. Prosím vás pěkně, já vím, že 80% žen je z toho zhnuseno, zděšeno a nechápe to, ale prostě existují, a zase je to věc přirozené variability, existují prostě dívky a ženy, které jsou nespokojeny se svým vzhledem, které nějakým způsobem nerady ukazují svou tvář a podobně, a najednou jim to tady někdo říká, že to je vlastně správné, jo? A že to je atraktivnější, lepší, jakýho čerta. A je třeba si uvědomit, že já pořád mluvím o menšinách, o výjimkách, říkám tam pár procent, jo. Ale ono, když to nasčítáme, tak to jsou pěkné statisíce lidí, potenciálních obětí. Ano. Tak máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kopale. U aparátu je Pepek z Podolí. Zdravím též pana docenta Konvičku, přeju všechno nejlepší do nového roku. A měl jsem takový dotaz. Dneska odpoledne jsem na novinkách viděl článek o americkém útoku na Irán, kde zabili nějakého generála. Více než ten článek mě zaujala diskuze pod ním, kde jsem přečetl asi 200 příspěvků a fascinovalo mě to a zároveň vyděsilo, že asi skupina 3-4 diskutérů dokázala tu slibně vyvíjející se diskuzi zvrhnout zjednodušený problém, který bych popsal jako rovnici. Kdo je s Američanama, je proti muslimům a opačně. A překvapilo mě, kolik lidí se na to nechalo nachytat. Přece my Češi nejsme zas tak hloupý národ. Já tomu prostě přestávám rozumět. Já půjdu poslouchat vaši odpověď. Moc a moc děkuju za váš krásný pořad. Pánové, jste oba super, super jedničky na nekonečno. A prosím, dejte mi 7 vteřin, než se odplížím k rádiu. Děkuji a dopřeji dobrou noc. Dobrou noc. Takže necháme 7 vteřin. No, můžeme to možná zhrnout mezi tím pro posluchače, ten, co se stalo vlastně. V odvetě za útok na ambasádu v Bagdádu, že jo, byl zlikvidován, jmenuje se Sulejman, to je jako slavný sultán, a byl zlikvidován chlápek, který je snad velitelem iránských revolučních gard, ano. Nebo něco takovou nějakou má funkci, a který byl snad v Iránu druhý po prezidentovi, se říká, a který byl do značné míry zodpovědný za šípské operace, to znamená iránské operace v celé té oblasti, to znamená v Iránu, v Syrii, v Jemenu a všude možně. Jo? Takže žádná malá ryba, ale opravdu, opravdu velká ryba. A teď ty debaty, které... Teď bych odpověděl kolegovi na tu jeho otázku, která byla, jak to, že 2-3 provokatéři v podstatě dovedou zvrhnout
diskusi a nasměrovat stovky lidí někam úplně jinam. Ano, to jde. Jo? To jsou prostě manipulační techniky, to je ten trolling opravdový, že, jo? Že ty lidi úplně zmatete, vyvedete z konceptu a pokud vy jako ten provokatér na to máte dost času, třeba celý pracovní den, zatímco ti ostatní diskutéři se tam podívají na 5 minut do přestávce, tak je jasné, že vy prostě tou urputností a vehemencí to dokážete někam posunout. Není to nic dobrýho, ale tak to prostě chodí. Tak to mimochodem chodí i v normálních diskusích, nejenom online, jo? Že kdo je urputnější a umí přihrávat si 2-3, tak prostě zvrhnou celý sál někam, že jo? Někam jinam, než ti lidi v tom sále třeba na té schůzi původně chtěli. Ale jinak k té situaci v tom Iráku nebo Iránu, já jsem rád, že jsme o tom nemluvili, pane Kapale, protože to je opravdu nová zpráva. Je třeba si to nějakým uvidíme, co se z toho vyvine. Zatkal jsem se dvěma takovými zásadními pohledy. Jeden je, co si to zase Američani dovolujou odstřelit nějakého prostě generála v cizí zemi. A druhý je, co dělá iránský generál v cizí zemi. Jo, tam se nestalo v Iránu. Jiná věc je, že ta šachovnice blízkovýchodní, kde se hraje desítky zájmů, desítky skupin tam jdou proti sobě, mění ty aliance ze dne na den doslova, tak tohle samozřejmě rozvrtá tu šachovnici, to můžeme vědět už teď, ale určitě to nic nezmění, prostě na tom Blízkém východě bude bordel dál. To je asi jediná předpověď, kterou k tomu lze dneska dát. Tak já jsem k tomu četl komentář k té vraždě, v podstatě k tomu zabití. Tak zaprvé tam ty irácké národní gardy nebo revoluční gardy byly na pozvání legitimní irácké vlády, která tu Iránce tam pozvala proti Dajíši. To je jedna věc. A druhá věc byla, že to byla snaha o v podstatě narušení plánovaného válečného, teda námořního vojenského cvičení, kterého se má zúčastnit Irán, Ruská federace a Čína právě v Ománském zálivu. Protože oni tam dřív cvičili Američani, tak oni chtějí tyhle ty tři státy udělat něco podobného a oni to tím chtěli, tím, že jednoho z vůdčích sil té armády oddělali, takže to chtějí narušit. Tak uvidíme, ale opravdu já jsem o tom nemluvil, protože čekám, až se z toho něco vyvine, až se dostaneme víc informací. Napodobně, ale možná k tomu ještě malinká poznámečka. Tady vidíme, ani ten iránský režim, ani saudský režim nejsou opravdu nijak sympatické. No nejsou. Z hlediska naší, řekněme, našeho evropského vnímání dění. A je opravdu, jak to jenom říct, zase se sever nechává zatahovat do toho blízkovýchodního věčného sporu šíja a sunny, že jo, nebo řekněme toho sporu, kdo povládne té oblasti a kdo povládne islámskému světu. A jak Američani, tak obávám se, že Rusové tady velice chybují. Velice chybují v tom, že se přiklánějí na jednu nebo druhou stranu. Protože když se kamarádíte prostě z gaunery, tak se umažete. No. A kamarádění Rusů s Iránci je umazává z mého hlediska, stejně jako kamarádění Američanů se Saudy umazává Američany. Tak, máme tady telefon, takže teď můžete hovořit. Slyšíme se? Jo, dobrý večer, už jsme se spojili. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, stand-up z České Budějovice. Zdravím pana Konovičku, přeju do nového roku všechno nej a hlavně pořád svěžest. Na Facebooku perfektní. A jedna věc je, že já jsem poslouchal pořád, bylo to ještě před Vánoci, o té Istanbulské úmluvě na mainstreamu a tam ten proti nebo ten zastánce té Istanbulské úmluvy úplně na férovku přiznal, my chceme založit neziskovku, protože oni se ho tam ptali, já to skvěle zkrátím, oni se ho ptali, proč to tak horujete, a on říkal, no protože my postavíme neziskovku a musí to být podepsaný, aby už to nikdo nemohl zvrátit. Ano, já takže o to vím. Ono jim nejde o nic jiného, než tady o tom zase vytvořit nějakou neziskovku a hlavně, aby už to nešlo nikdy zvrátit, protože ty Slováci to nesmí podepsat. Takže nebudu dál zdržovat.
pěkný pořad, samozřejmě, poslouchal jsem od začátku. Mějte se fajn oba dva, naschle. Naschledanou. Díky, ahoj. Jenom super krátký komentář. Tady tyhle ty globalistické, řekněme, nápady typu migrace, typu Istanbulské úmluvy, jsou samozřejmě pastviny žírné právě pro různé vyžírky, kteří tady na tom vidí možnost rýžovat. Přesně, jo? Ano. A bohužel často nejde o nic jiného a je teda opravdu otřesné, že tady máme lidi, kterým je úplně jedno, k čemu to povede, jaké budou důsledky za 5, za 10 let, ale prostě teď být u toho, teď si prostě líznout, o to jim jde. A to je, řekl bych, jakýsi symptom opravdu rozkladu společnosti, který bohužel začal už v 90. letech, když se řeklo všechno, co je biznis, je správně, že jo? Stará ODSka, ale jakmile ten biznis přestal být normálním biznisem, to znamená něco vyrobím, prodám, něco koupím, prodám lépe a podobně, a začal být futrován z těch evropských fondů a z tady tohodle, tak to nabralo naprosto zvrácený směr. Tak. Jasně. Teď je mu další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Mám dojem, že zodpovědné Evropany stačí přesvědčit o jejich vině za klima, nesvobodu, gender a nespravedlivý trest přijmou se skloněnou hlavou. Co na to říkáte? Děkuji za výtečný pořad, píše Vojta. No, zjevně to tak je. Je to tak, ano. Ale proto potřebujeme ten plot. Jo? Já tady nežertuju. Ano, další, je to potřeba. Znovu, já to zkusím říct znovu. Hegemonem Evropské unie je Německo. Je to náš nejdůležitější obchodní partner. Je to samozřejmě ekonomická síla. Jenže ta jejich ekonomická síla půjde do prdele. Půjde do prdele tady těmi klimatickými nápady, které jedou, a taky tím rozkladem bezpečnosti a podobně. Mm-hmm. A zůstat navázan na něco takového, to je prostě jako pokusit se přeplavat Lipno a mít 5-kilové závaží na každé noze. Mm-hmm. To fungovat nebude. Mm-hmm. A pokud to někdo pořád ještě nevidí, tak opravdu bude lepší, když si vezme ty 2 5-kilová závaží a zaplave si v tom Lipně. Tak jak to v podstatě naradili ten imám. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana docenta Konvičku, dobrý večer, vše nejde do nového roku, hlavně ty nervy, pevné a zdravý rozum, a což my máme, a já se chci jenom zeptat, já jako občan, já, jo, tam to bylo zmíněno, já jako občan, obyčejný, vidím ten americký vliv neskutečným způsobem. Vidím právě ty vlivy o odstranění z Iránu pana šéfa. Vidíme Austrálii hořet. Nedávno hořelo, zase hořely i stepy na Sibiři a tak dále. Prostě já mám chemtrails do toho a tak dále. Co ty Američani si myslí? Já si tak myslím osobně, že za všechno může americký prostě svět. Jo. A jestli mi to dokážete nějakým způsobem vyvrátit. Děkuju moc za můžu, večer, to by bylo na hrozně dlouho, ale já začnu prostě tak, že Amerika není jedna síla, to je třeba si uvědomit. V Americe se, uvědomme si, že oni se nedávno, že v prosinci pokusili odvolat prezidenta impeachmentem, že v Americe se děje v podstatě ten zápas, který známe z Evropy. Ale začal tam trošičku později, myslím zápas té globalistické zelené levice a té tradiční pravice, i když ty výrazy nejsou úplně přesné, a do toho velice rychlý nástup islamizace, rychlejší než byl v západní Evropě, to je třeba si uvědomit, urychlený Obamou. A tohle to všechno se tam teď děje. A takové ty že jo, zprávy o tom deep state, hlubokém státu, který bojuje s tím Trumpem a tyhle věci, to nejsou výmysly. To v reálu znamená, že ten Trump tam nastoupil jako představitel, řekněme, dělnické třídy a pracujících středních vrstev tam, a taky zemědělců, že ten Trump tam nastoupil v situaci, kdy měl za sebou kolik, 10 let vlády Obamy, předtím toho Bushe, předtím Clintona, a kdy vlastně je tam naprosto přebujelý ten byrokraticko-korporátní akademický komplex, který je zažraný a drží tu moc, tu reálnou, jo, na úřadech, na soudech, na policejních stanicích, po celé zemi. A ten Trump se s tím pokouší nějakým způsobem hýbat.
v něčem se mu daří, v něčem ne. Ale prostě představa, že existuje nějaká jednotná americká politika, je představa chybná. Ta Amerika je zmítaná, roztržená, já bych řekl, ne tak jako Německo, to prostě jde do kelu, ale jako Česko. Jo, kde máme víceméně vyrovnané ty dvě síly a teď ty dvě síly si jdou naprosto po krku bez jakýchkoliv skrupulí a bez jakýchkoliv ohledů na nějaký fair play a podobně. Pravdu má pan poslucháč, že do toho všeho tady jede stará dobrá geopolitika. Takové ty snahy těch jestřábů v různých částech světa urvat pro tu svou část světa co nejvíc, oslabit obchodní konkurenty a podobně. Takže tady máme tu starou geopolitiku, kde třeba Amerika nechce příliš posílit Německo, nebo já nevím, jo. A do toho ten nový zápas, který se odehrává uvnitř té Ameriky. A do toho na tom všem relativně nezávislý zápas v podstatě na Blízkém východě. Kdo urve více hegemonie, kdo bude hlídat obchod s ropou, kdo bude vládnout co nejvíce, kdo budou ti muslimové respektovat a podobně. Jo? Takže prostě nemůžeme se na svět dívat tak, že jsou tady nějaké dvě, tři síly, tady jsou bohužel desítky sil a hold, je to tak, studená válka skončila a svět je složitý. Jenom připomenu v jednom článku Paula Craiga Robertse, politologa amerického, se uvádělo, nebo on to uváděl, že de facto Spojené státy americké jsou v hybridní občanské válce. To jsou, samozřejmě. To, že se tam pochoduje s transparenty, zabíjí bílé a druzí zase, no, zabíjí černé, tam nikdo nepochoduje. Ne. Ale to, co se tam v podstatě děje, jak to je, to není nic jiného. Počínají, řekněme, Trump, volební kampaní, v níž zvítězil Donald Trump, se ta situace neuvěřitelně eskalovala. Ano, jo? Ano, ano. Máme tam výtržnosti na vysokoškolských kampusech, že jo? Máme tam tyhle ty věci. A prostě nepředstavujme si teď Ameriku jako jednotnou sílu, ale jako takový Blízký východ dvě. Ano, kde se ty tam věci dějou trošku jinými metodami, ale nejsou o nic vybíravější. Tak mám tady teďka, abych byl spravedlivý, tak beru jednou telefon, jednou SMS. Dobrý den, pane Kapal. Otázka pro docenta Konvičku. Účastnil jste se někdy v dobách vašeho aktivního působení v národoveckém hnutí diskuzi se sluníčkáři, zastánci migrace, EU a podobně? A jak takový dialog probíhal? Jaký dojem jste si z takových veřejných debat odnesl? Děkuji, s pozdravem, Vladimír Kostka, Praha. No, já si vlastně nemyslím, že jsem působil v národoveckém hnutí, pane kolego, protože co si budeme povídat, já se snažil a pořád snažím kritizovat islám a to, co se děje, řekněme, z nadnárodního hlediska. Jo? To, co ohrožuje Čechy, to ohrožuje úplně stejně třeba Etiopany nebo Barmánce. Jo? To jako není tak, že bych jsem říkal nic než národ nebo něco podobného. To tady nikdy ode mě nezaznělo. Ale diskuse se sluníčky. Mnoha. A to ještě předtím, než jsem se stal známým, protože je třeba si uvědomit, že my jsme dlouho předtím působili spíše online a taky jsme ještě jako málo známá skupinka aktivistů kolem IVČRN třeba chodili na sluníčkové akce. Jo, přišli jsme tam, v podstatě jim trošku říct, co si myslíme, ale chovali jsme se přitom slušně. A taky jsem diskutoval s mnoha přímo muslimkami a muslimy, ať už konvertity, anebo dokonce takové prostě situace syn Češky a Sauda, se kterým jsem byl v kontaktu prostě přes internety a který teda byl v podstatě islámista, ale uměl česky. Jo? Takové situace tady máme. A takže těch diskusí jsem vedl obrovskou spoustu. Jak probíhaly? No to přece všichni známe, že jo. Než jsme ještě byli, řekněme, známí, tak probíhaly tak nějak udiveně. Oni se snažili nám dokázat, že mají svou pravdu nebo něco takového. A jakmile se dostali do úzkých, tak začali vykřikovat takové to jejich nácku a mlč nácku a nebudem tě poslouchat, nemáš tu co dělat, hysterák, že jo. Pak nastala v situace, když jsme byli hodně známí, řekněme, a když se nás tak trošku báli, a to chodili rozbíjet ty demonstrace a podobné věci, nakonec jsou z toho, dá se najít na YouTube
video Martin Konvička mluví ke sluníčkářům a to je myslím podařené, to video mám rád. Mm-hmm. A pak jsme se dostali do situace, teda já osobně, že jsme jakoby neuspěli dočasně a to si Sluníčka samozřejmě obrovsky užívala a viděla to tak, že rádi zase útočili oni, jo, prostě hele, podě seš nula, jo, nic si nedokáceš, blbej, jo, a tak, a to dělají s oblibou teď, ale samozřejmě je to všeho do času, protože když se je podaří přinutit ke krátké opravdu diskusi, tak to trvá tři věty tam, tři věty zpátky, načež dotyčný zase dostane ten hysterák, začne křičet to o tom náckovi a podobné věci. Zajímavé je, a to je asi smutná pravda, že před těmi 7, 8, 5 lety ještě na té mainstreamové straně občas hovořili zajímaví nebo vlastně i chytří lidé. Měli to třeba popletené, některé věci viděli zjevně špatně, některým vůbec nerozuměli, ale prostě dalo se s nimi mluvit a bylo zajímavé s nimi mluvit. Mělo to smysl, jo? Aspoň proto, aby si člověk něco dozvěděl o těch jejich postojích. Ale dneska, jak se to stalo stádem, jo? Stádem, které už jenom bojuje za, nevím vlastně za co, jo? Za své sebezničení, tak už chytrý názor nebo chytrý pohled na té straně sluníčkářské neuvidíte. A pokud ho uvidíte, tak je to mezi takovými těmi aktivisty a aktivistkami v první linii, kteří z důvodu, o kterých bychom si tady mohli povídat dlouho, třeba jezdí pomáhat do těch táborů migrantských někde do Řecka. Ale nevystupují s tím na veřejnosti a v podstatě se za ten sluníčkový mainstream taky stydí. Což je velice zajímavé. Že prostě tam došlo k jakési selekci, k jakémusi výběru a do čela se dostali ti největší a nejagresivnější idioti. No ano, to je přesně řečeno. Tak, mám tady další SMSku. Zdravím do studia. Myslíte si, že i České republice hrozí islamizace, před kterou varuje pouze jediná politická parlamentní strana SPD s panem Okamurou a ještě je za to onálepkován, že vyvolává strach? Nevšimla jsem si, že by se ČT tímto za problémem zabývala. Ano, možná kývne i na Istanbulskou smlouvu. Co se s tím dá dělat, kromě volby vlastenecké SPD? Děkuji, Hana z Jižních Čech. Tak například jde srovnat se zemí budovu ČT na Kavčích horách, že jo. Já to neudělám, já to neumím, já k tomu ani nenabádám, prosím vás pěkně, jo. Ale za chviličku se k tomu ještě vrátím. První otázka byla, zda hrozí islamizace. Mm-hmm. Nehrozí. Ona, prosím vás, pěkně probíhá. Ona probíhá, tak ano. A my si totiž nesmíme představovat, že to bude něco jako vstup sovětských vojsk 21. srpna. Jo? Že se probudíme, oni tady budou a za 3 měsíce nebo půl roku se změní zákony a pak budou demonstranti zmlácení podle Dubčekova obuškového zákona, jo? Pendrekového. To tak neprobíhá. To se neděje takhle. To se děje postupně, pomalu, krůček po krůčku. Ono ani v té Anglii nebo Švédsku to nebylo tak, že by jednoho dne jim řekli, teď je tady ta islamizace. Oni to prostě neřekli. Pouze ti Švédové zjistili, že už nemohou normálně vycházet do ulic po setmění, což je teď v zimě 24 hodin denně. Že jo? A takže tohle je ta věc, že to je postupné plíživé dobývání pozic. A jenom z toho posledního roku nedávno zvrat v Šátkové z aféře soudní, že jo? Když vlastně nejvyšší soud rozhodl, že školy nemají v Česku, nemají právo bránit svým studentkám nosit muslimské šátky. Jo? Pod žádnou záminkou. To je strašně důležité rozhodnutí, které ano. Zase bude mít své šílené konsekvence. Takže ona probíhá. Další věc, kterou jste řekla, byla, že ČT o tom nemluví. Prosím vás pěkně. Česká televize je nepřítel, ideodiverzní centrála, prostě poplatná sorošovsko-bruselské ideologii. A to zcela veřejně. Jo, oni mají někde ve statusu, že můžou jenom hodnoty liberálního humanismu nebo kýho čerta prosazovat. A ještě se tady stala jedna věc, v podstatě před pár dny. A tu bych tady v té souvislosti zmínil. Senátor Kubera, což je předseda Senátu a prosím vás pěkně, formálně druhý nejvyšší ústavní činitel v této republice. Ano. Protože na něho by přešly pravomoce prezidentské, kdyby prezident nějakým způsobem nemohl vykonávat svůj úřad a mnohé další věci. Takže
Senátor Kubera ve svém novoročním proslovu řekl, že v České republice neexistuje svoboda slova. Že se bojíme říci svůj názor, že není snadné prosadit prostě nějaký alternativní názor, že se lidé začínají bát a brzy se začnou bát i myslet. Něco v tomhle tom smyslu. Kdyby to říkal Konvička, nebo tady pan Kapal, tak se nic neděje. Ale on to prosím vás pěkně řekl druhý nejvyšší ústavní činitel. A v ústavě České republiky je věta, cenzura je nepřípustná. Přesně tak. Ano. To znamená, že on veřejně z pozice vysokého ústavního činitele přiznal, že ústava České republiky neplatí, respektive, že ani nejvyšší ústavní činitele nejsou schopní nějakým způsobem vymoci její dodržování. A teď samozřejmě, kde jinde by měla platit ta svoboda slova, než v těch orgánech nebo v těch institucích, které jsou nějakým způsobem řízeny přímo ústavními činiteli, přímo politicky, což je Česká televize, což je Český rozhlas. Jo? Což není nějaká internetová diskusní platforma samozřejmě. A v tom okamžiku, já nevím, jestli to úplně domyslel, ale ta sama listina základních práv a svobod, která říká, že cenzura je nepřípustná, taky říká, že občané mají právo postavit se na odpor každému, kdo bude chtít omezovat svobody garantované touto ústavou. Pokud je činnost příslušných institucí znemožněna. A kdo jiný by měl být garantem jaksi práv a svobod než předseda Senátu, který veřejně řekl, že činnost ústavních orgánů je znemožněna, že ústava neplatí. Takže v podstatě zlikvidovat Českou televizi je naprosto legální. Uvědomme si to. Ano, je dvěmu další SMS-ku, a protože jich je tady hodně, abychom stihli co nejvíc. Dobrý večer, pánové. Myslím, že na tom nejsme o moc líp než Slovensko. Prezident Zeman řekl, že nevidí na Lisabonské smlouvě nic špatného, protože je v souladu s našimi zákony, takže ji nejspíš podepíše. A až Zeman a Babiš si odejdou, nemá je kdo nahradit. Bude to katastrofa. Kalouskové a Bartošové se už nemůžou dočkat. Zdraví, Karel z Prahy. Já bych začal prostě tím, že není pravda, že je nemá kdo nahradit. Ono to tak bývá, že ten nástupce nebývá úplně vidět. Jo? Ne, že by byl už naplánovan a domluven, to ne, ale prostě akce dělá muže, nebo činy dělají muže, nebo těžké situace dělají případně ženu. Jo? Prostě když máme toho mocnáře na hradě, tak samozřejmě těžko poznat, kdo je ten druhý mocnář, protože to, tak to prostě chodí. Že jo? Je trošku smutné, že si prezident nevychovává nástupce, ale on si ho možná vychovává a my to možná jenom zatím nevíme. Nevím, jo. K té Lisabonské smlouvě. Samozřejmě, všechny ty násilné věci, které ona, oficiálně to je smlouva proti násilí na ženách a genderovému násilí nebo tak nějak. Samozřejmě, že všechny ty věci, které ona trestá, jsou už dávno u nás trestné. Ten rozdíl v té Lisabonské smlouvě není v tom, že by nějak ubližovala nebo naopak pomáhala ženám, ale to, co je kritickým problémem, je, že v podstatě ty věci dává pod nadnárodní kontrolu neziskovek. Dává obrovskou moc neziskovkám tohleto všechno prostě hlídat a bránit a dává nevoleným, nejmenovaným, nejmenovaným, neorganizovaným a kdo ví odkud placeným strukturám v podstatě možnost udávat, řešit soukromí občanů a podobné věci. A to je ten rozdíl mezi jaksi normálními zákony, které máme, a Lisabonskou smlouvou. A já pevně věřím, že to na tom hradě vidí. A pokud to na tom hradě nevidí, tak v tom případě bude tak trošku na čase přemýšlet o loajalitě k prezidentu. Tak já jsem přesvědčen, že o tom ví, protože důležitá ta Istanbulská úmluva není to v původním textu, ale tam je ještě několik takzvaných důvodových zpráv. A ty důvodové zprávy, některé jsou veřejně známé, ale existuje i důvodová zpráva, která tady byla v podstatě jakoby záměrně ignorovaná, utajovaná, o které potom jsem tady hovořil se Zdeňkem Chytrou, která v podstatě to byla něco příšerného. Ty posluchači, kteří to neslyšeli, tak si to můžou najít v tom, v našem archivu. Ten pořad se jmenoval, jestli nám Istanbulská úmluva chystá vraždit děti, protože tam se hovořilo o tom, ale to je v tom pořadu všechno vysvětlené.
No v podstatě tam se jedná v té, v tom dodatku, v té důvodové zprávě, té, co nebyla zveřejněná o tom, ta byla věta. Žena má nezadatelné právo nakládat se svým tělem podle svého rozhodnutí. To znamená, podle tohoto, této věty se to řídí ve Spojených státech amerických a měli jsme to potvrzený přímo v tom pořadu od našich posluchačky přímo z New Hampshire. Zdravím paní Alenku Norskou. A tato říká, ano, to se děje. A to jsou, prosím, vraždy novorozenců. Protože ve Spojených státech na základě tohoto, této věty platí, že když se žena rozhodne, že nechce mít dítě v 9. měsíci, tak se vyvolá předčasný porod a existují na to videa a propíchne se jim dlouhou jehlou tomu dítěti hlavička. A pak se to hodí do biologického odpadu. Toto je v té důvodové zprávě uvedeno a není to v té původní. No, nebudeme to... Já samozřejmě to nechci ani rozporovat, ani nic jiného. Nedivím se ničemu, protože uvědomme si už jenom tu bizarnost, jo? Že v Istanbulu je přijata úmluva jakoby o právech žen. Ano, ano, ano. V největším městě země, která na to kašle zvysoka, jo? A kde se prostě zvysoka islamizuje a zabíjí ze cti a tího čerta, co všechno dělá. Ale to je možná jenom náhoda, že se to stalo v Istanbulu. Ale podstatné je, že jaksi tady nejde... Málo kde mají ženy taková práva, jako řekněme ve střední Evropě, v zemích, jako je Česko, Maďarsko, ano. Polsko, Rakousko. Jo? A že si najednou vzpomeneme, že ty věci musíme řešit, když jsme je vlastně 100 let řešili. Jo? Od volebního práva a zpřístupnění univerzit a zpřístupnění některých zaměstnání a bojí proti diskriminaci. Poté, co jsme to vyřešili, tak to jako budeme nějakou úmluvou řešit znovu. To je špatně a smrdí to, aniž bych tu důvodovou zprávu četl. No tak ona, já vám ji můžu poslat, protože z těch chytrů ji má. Jasně, jo? Jasně. Jo, jako není problém si to získat, ale je to prostě smradlavost. Je to šílenost. Už tím, kdo to tlačí, kdo to prosazuje, jo? Že země jako Švédsko, jo? Jsou samozřejmě signatáři, což jsou země, kde dneska, jako, jak víme, je pro ženu problém si jít zaběhat večer nebo odpoledne do městského parku. Že jo? No, tak tyhle země nám budou vykládat, jak se máme chovat k našim ženám? Nebudou. Přesně tak. Poslední, protože máme hodně hodin, tak poslední dotaz, velice zajímavý. Dobrý večer vám, pane Kapale, i panu Konvičkovi. Měl bych dotaz pro vás oba. Co říkáte tomu, že zemská domobrana se vzdala v podstatě před bojem dříve, než začal? Ostatní dvě se drží a to je dobré. Díky za vaší práci, Oldřich z Prahy. Tak, pane docente, já nevím, jestli jste to zaregistroval. Zaznamenal jsem, popravdě nevyznám se v těch jednotlivých domobranách. Co tomu říkám? Ani vlastně nevím, kdo byl šéfem, která se údajně vzdala, ale... Velitelem byl Ivo Getz. Já pevně věřím, že kluci jenom přešli do ilegality. Mm-hmm, asi ano. Jinak velitelem byl ten Ivo Getz, který vystupoval... Ale to není podstatné. Tak. Prostě pevně věřím, že vědí, co dělají. To je já vše, co jenom řekl. Pro vás, posluchače, tak co se tomu říkám, já se domnívám, že pravdu má expert, který pracuje pro ministerstvo vnitra, Jan Skalický, který tento nadstavbový zákon, tady už jsme to v nějakém pořadu, jsme to tady probírali s ním a on tam jasně říkal, že tam bylo napsáno v tomto návrhu toho zákona, který by měl platit v roce 2021, to znamená příští rok, že se jedná o zákaz paramilitárních organizací, ozbrojených paramilitárních organizací, což je zemská domobrana, ani národní domobrana, ani českoslovenští vojáci v záloze za mír nejsou. Takže jenom, abych to nezdržoval, tak já se chystám přes příští týden, protože příští týden už mám obsazen, přes příští týden s panem Ivo Getzem udělat o tomto pořad, o tomto jejich postoji pořad. To bude určitě zajímavé, tak. Ale koukám, že nám běží čas docela takže rychle. Já vemu, pane docente, poslední otázku, jo? Dobře. Je jich tady strašně moc, ale nedá se nic dělat. Tady tohleto už jsme řešili, což na Sulejmaného americkým, ptá se paní Iva, to jsme řešili.
Tak tady. Jitka z Havlického Brodu. Dobrý večer. Současní ekošílenci, migrační šílenci, muslimové i magoři ve vedení EU se nějak netají svými úmysly a cíly na zničení a změny v Evropě. Přesto jim většina lidí vůbec nevěří a jsou naprosto v klidu. V tomto směru jim přijde analogie s 30. lety 20. století naprosto děsivá. Co na tu všeobecnou zaslepenost říkáte? Zdraví pravidelná posluchačka Jitka z Havlíčkova Brodu. PS, zatím je pro mě zklamáním Trikolora svojí neochotou či neschopností pojmenovat zásadní problémy naplno. Čekala jsem větší razanci. Díky za výborný pořad. Tak tam jsou vlastně dvě otázky v tom a času máme málo, takže první věc. Ano, Evropané se chovají jako Židé ve 30. letech. Ano. Západoevropané. Ano, ano, naprosto a, přesně. Úplně naprosto, protože tehdy nebylo vůbec tajné, co s nimi ti nacisti plánovali udělat. Jo? A samozřejmě nebyly známy detaily, to nevěděli ani nacisti, jaký použijou plyn a kde bude ta rampa. Oni snili o Madagaskaru a o takových věcech, ale ta základní linie je jasná. Tehdy byla základní linie, že jedno etnikum nebo jedna skupina obyvatel musí být vyhnána nebo zničena v Evropě. A teď je základní linie, že Evropa musí být zbavena své evropskosti, že jo, svých starých lidí a taky v podstatě musí být naprosto změněna evropská ekonomika a krajina prostě úplně všechno. Jo. Tak jako kdo si to neumí přečíst? A jo, ale co to je? No to je ta naše neuvěřit, to je asi v podstatě nějaký biologický znak nebo projev, že nevěříme těm nejstrašnějším zprávám a říkáme si, to nebude tak horké a to nějak ošvejkujem, s tím nějak vydrbem, ono je to přejde. Ne, neošvejkujeme, nevydrbem, nepřejde. To je všechno, co k tomu mohu říct, tam k tomu nic víc říkat netřeba. A co se týká té trikolory, já bych to nechal na někdy jindy. Ano, ale necháme. Ve zkratce, já se obávám, že s tou nerazancí neuspějí, ale pouze vezmou část hlasů SPD. Ale pozor, podotknu, že tu samou chybu dělá SPD v tom, že jsou málo vidět. Oni přece mají třetí nebo čtvrtý nejsilnější poslanecký klub, mají krajské zastupitele, mají nějaké komunální zastupitele a teď je ta doba tu stranu budovat, prostě pronikat, rozšiřovat, oslovovat lidi a ono se to moc neděje. Protože se nedostávají prostě do televize. České televize se nedostanou. Kašlat na českou televizi. Jo? Zapomeňme na to, že existuje česká televize. Důležité je, aby se prostě konaly veřejné schůze, setkání, aby byly v místních rádiích. Pane docente, to vskočí vám do řeči. Tomio Okamura a ty významní představitelé jezdí neustále po republice a dělají meetingy. Neustále, každý týden. No, to je super, to je super, ale jeden Okamura to prostě neutáhne. No tak samozřejmě, já říkám i další, jezdí tam Jirka Kobza, jezdí tam Radek Koten. Tak jak to neutáhne jeden Klaus. A, ano. Já myslím, že to stačí teď, protože mluvili jsme o tom dost právě s Petrem na tom, při tom vánočním nebo novoročním rozhovoru, a počkejme měsíc a povězme si o tom potom. Dobře, až můžeme si o tom někdy popovídat. Takže díky, že jsi si na nás udělal čas a já vám můžu slíbit, že nebudu čekat skoro dva měsíce, ale ozvu se vám o něco dřív, zhruba tak, já nevím, za tři neděle, za měsíc, jo? Ozvěte se, jak se to hodí, asi čas vždycky rád udělám. Dobře. Protože nakonec, chápete, vy musíte redaktorovat, já si tady piju čaj, takže moje pozice je příjemnější vlastně. To je, protože já tady musím obsluhovat ještě přístroje takovýhle. Právě. Ale myslím, ne v pořádku. Takže díky, že jste si na nás udělal čas a já se zase vozu a přeju vám tedy ještě jednou do nového roku hrozně hodně štěstí, zdraví a spokojenosti a sil v té nelehké práci, kterou pro nás, pro národ děláte. Já děkuju moc a přeju to samé všem posluchačům. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Martinem Konvičkou. Já se s vámi taky loučím a na závěr jenom popřeju, aby se Svobodného rádia líbili už dnes večer, anebo třeba zítra a další dny. Ze studia Beta se s vámi loučím, to už bylo úplně všechno. Dobrou noc.